ať nesmutný, do nebečí. I těm se ovečka Šon umí zavděčit, na tom nikdo nic nezmění. Jo, Šon vás zbaví trápení, ať nesmutný, smutný, do smůlu má. Ovečka Šon ti v nouzi vždycky radu dá, tak neváhej a moc si přej, jak najít Šon společný tón, jak zapečen si z naší Šon. Farmářova neteř. Yeah!
So quiet, huh?